Já vás vítám u dnešního streamu, případně u dnešního videa samozřejmě, na hru. A věřte tomu nebo ne, Stardew Valley. Je to dlouhá doba, byla to dlouhá doba. A jo, nesplnil jsem stý díl a upřímně beru to, poslední dobou jsem na to celkem dost kašlal. Každopádně, je to teďka pro všechny, co teďka sledujete, jak už stream nebo tohle video. Zajímala by mě totiž jedna věc. Ono je neuvěřitelný, jakým způsobem Stardew Valley má jakoby úspěšnost na mém kanále. Já neměl jsem za celou dobu, co dělám jakýkoliv videa na... Nebo jakýkoliv videa jsem dělal prostě, ať už streamy nebo klasický videa, tak jsem neměl takovou sledovanost, snad u žádné série kromě Half-Lifeu. Jo, ten byl taky docela dost sledovaný. A na jednu stranu nechci se stát tím kanálem, který prostě funguje jenom na tom, že žije na jedné hře. To je špatný, jo, to je blbý. Každopádně na druhou stranu beru spoustu lidí, kteří aktuálně sledují třeba Stardew Valley. Je mi jasný, že teď jako dobu jsem to ani nenahrával a nedělal jsem stream, takže ono zase jako trošku se to hádá. Ale ono, když se podíváte třeba na poměr Resident Evilu, což teďka jsem dělal pár videí, a podíváte se na poměr Stardew Valley, je to až neuvěřitelný, jo. Je mi jasný, že Stardew Valley spoustu z vás, a teďka mluvím hlavně k lidem na YouTube, jo, protože já mám tam stovky zhlédnutí na videích, a já to nechápu. Takže by mě zajímal každý váš názor na to, jak moc bych měl v téhle sérii pokračovat. Teďka už to je vyloženě, víceméně nechávám na vás. Já jsem o tom mluvil, že když tak u stýho dílu prostě to ukončím a bude konec. Každopádně věřím tomu, že spousty z vás prostě Stardew Valley z nějakého důvodu pořád baví. Já už to dělám přes rok. Co se týká Stardew Valley, dělám, co jsem se dělal, tak jsem první video jsem měl minulý rok v dubnu nebo co. A beru to, že od té doby je uteklo spoustu času, ale je furt je tam spousta lidí, nebo spousta z vás respektive, abych to bral takhle, kteří to sledují. Takže abych přestal kecat a začal rád, záleží mi na, teďka hodně mě bude záležet na vašem názoru, vlastně jak moc chcete, aby Stardew Valley pokračovalo. Případně bych to vyřešil nějak jinak tím způsobem, třeba že by se fakt započal nový svět, nebo bych zkusil nějaký mody, nebo bych prostě udržel bych celkově sériu Stardew Valley, bych nechal udržovat při životě. Což je teďka trošičku ironický, protože já jsem dlouhodobu nic nenahrával, takže ono se to teďka tak jaksi trošku hádá. Ale na druhou stranu, proč zase nezačít a proč zase neskusit třeba i něco nového, ale bude to třeba Stardew Valley. Záleží fakt na vás, případně pokud nebude o to vyloženě zájem. Já jsem si nepřečetl to, co mě říkala. Ne, nějaká nasrata. A je tam diamant, a to potěží každou ženu. Tak, záleží mi fakt na tom, jak moc se vyjádříte k tomu. Případně bych asi skončil fakt u toho z toho dílu, kdyby fakt o to asi ani zájem nebyl. Takže asi tak. Anyway. Tak, já jsem se ještě nedostal pořádně k tomu, k čemu jsem tak nějak chtěl minule dospět. A to je to, že mě tady ty parchanti malí měli sbírat tu úrodu z topole. Problémem je, že samozřejmě ta úroda zatím nějak neporostla. Já tedy si musím vzpomenout, co jsem všechno měl u sebe. A já jdu samozřejmě naházet další semínka, já doufám, že mě je dobře slyšet. Já jdu naházet další semínka do pole. Protože tak to většinou funguje, že prostě vezmete semínka a posypete tím zemi samozřejmě. A uvidíme, zkusím to zasít. A uvidíme, jestli mě to pozbírá. Já doufám, že jo, měli by. Tak, Tuesday, druhý, to jsou nějaký červici. Mixed seeds, to já teda jako moc nemusím, no ale budíš. Tak, já tam mám tady nějaký tým, nějaký potatoes. Takže to sem když tak nahážu. Ono už je teďka fakt vyložené asi jedno, co teďka pěstuju, ono už ani mě nejde o ty peníze, jako takový. Protože to samozřejmě mluvím o hře, jo, jako reálný život je trošku někde jinde. A uvidíme, já fakt jenom vidím, možná se asi prospíme chvíli, jak jsem to dělal víceméně předminule. Jsem se vlastně vyspal několik dnů a potom ono to vyrostlo mezi tím, jo.
Což bych mohl udělat. Chudáci zvířata teda. Tak. Tady bych to teda měl nechat, protože tady mě to ani nedosprejuje. Tady ta voda, ok. Tak, klej. Takový ty klasický základní věci. Dost možná bych si měl nechat vylepšit tu motiku. No, už je to více mě jedno, ale na druhou stranu mám spoustu věcí, takže ono. Když bych náhodou si to udělal třeba zlatou, tak by tomu vůbec nic neuškodilo. Nebo naopak, by to ničemu neuškodilo. Banet Games, zdravím tě, vítám tě na streamu. Tak. Mimochodem, znovu a zase mám tady tak milion, teda plus minus asi 2 stupně, tak mám tady tak milion stupňů. A je to šílený, takže... Z důvodu samozřejmě streamu mám play větrák, ale jinak jako to je... Věřím tomu, že většina z vás to prožívá stejně, takže asi tak. Tak, jak to vypadá? Máme 10 hodin, aby možná ještě měl skočit do města koupit nějaký další semínka. A ještě to sem naházet, jako já tady těch řádků mám celkem dost. Takže případně by tady doházel nějaký další semínka. Uvidíme. A spíš mi jde o ty jablíčka. Když tak se ještě prospím, však času dost. A dáme si pár dnů spánku. Teď to mám nějak debilně, ne? Ne, dobrý to mám. Dám si zase pár dnů spánku a počkáme, až to vyroste, vyloženě, abych viděl, jak mě to sbírají. Já už jsem teďka jenom fakt vyloženě nadržený na to, jak uvidím, jak mě tady lítají po zahradě prostě jablíčka, sbírají mě úrodu. To je celý. Tak, ale já nemám hnojivo, já nemám tolik hnojiva teda. No, nějak to vyjde. Sem to by neměl dávat teda. Leda, že by jedli to, že by jedli hnojivo, to by mohlo být hodně zajímavý. Jako dost na to, že jsem je za ně docela dost jako zaplatil, jo. No celkově i ty starfruity, které jsem za ně minule dával, jako nebyly zrovna nejlevnější zboží, takže. A zajímalo by mě, jestli funguje chat, protože to minule nefungoval a funguje výborně. Bacha, tentokrát jsem aj připojený k internetu, jo. Tentokrát nestreamu s tím, že... Ty vole, já jsem to dal špatně. Tentokrát nestreamu s tím, že nevidím chat, což je úžasný. Tak. No ono to tak vyjde. Říkám, ono zase to teďka už moc nehoří. Tak. No. Uvidíme, no. Brambor se hodí vždycky. Ne, já už to teďka vyloženě dělám jenom z toho důvodu, aby viděl. Jak se budou, co budou dělat, jako to je jediné, co mě zajímá, protože já už ani tu úrodu vlastně potřebuju. Hej, ale ty vína mi tady celkem štvou. Co to je za vína vůbec? Jo, to jsou z těch... To jsou ty ovocní vína. Kámen! A ten je tak blbě. Peach. No, ono aspoň, když podám nějaký ty vína, jako ono všechno to je vynáší, to je dobrý. Říkám, pokud bychom měli začít znova, tak už to tak o něčem bude jiným, ono zase. Ono teďka už v téhle fázi hry fakt už není to moc co dělat. Jak se mám? No. Ale jo, celkem fajn. Až na ty vedra. Ale jinak dobrý. Co u tebe, když jsme u toho? Pojď. Tak, klej. Já přemýšlím, mám to sázet všechno? Má to cenu vůbec? Co zvířata, jak jsou na tom? Tak ti by tady měli mít furt neustále jídlo, protože to je ta autodávkovačka.
která tady tak nějak funguje pořád. Záleží na tom, kolik tam toho jídla má, no. 125! Já už teď žádný nemám. Tyjo, to jsem chtěl uhasit. Mám tady 5, výborně. To bude stačit. Tak. Vína se prodaj. No, uvidíme, já se zkusím prospat, hodíme pár dnů a zase vyložím, aby to vyrostlo. Já nakonec nemusím sázet ani všechno, že jo, ono... Nejvíc na prdě, že ono to jednou vyroste a tady u těch bramboráje budu muset sázet znovu. To mě trošku štve. No, kdyby to tady rostlo furt, o čem jsem už mluvil, myslím, minule, jako vyloženě, kdyby se tady hodila nějaká zeleninka, která by rostla neustále, tak bylo by to o něčem jiným, protože já bych fakt vyloženě jenom seděl a koukal, jo. Ale ono tady, myslím, teďka na jaře tady rostlo jenom ty fazole, které jsou neuvěřitelné na sbírat. Hej, ale já bych to ani nemusel sbírat, když jsme u toho, já kdybych to zasadil, nechal to vyrůst, tak já se o to nemusím potom dále starat a je dost možný, že kdybych tam nedal pořádně cesty, tak ty jablíčka by to stejně sbírali. Ha, to je myšlenka. To je myšlenka, já to možná udělám. Jako já jsem to si nekoupil dost brambor, ale... No kdyby mě to vyšlo s těma fozolema? No, to by nebylo od věci. Dobrá, já si zbytek nechám, případně... Protože já jsem nekoupil vůbec žádný fozole, že? A případně bych to tak udělal, že já bych to obestavil, jo, mám tady tři, no, výborný. A já bych to obestavil celkově fazolema a jen bych koukal, protože ty jablíčka, to by bylo trošičko takový jako zneužití, ale nakonec pokud by to mělo fungovat, tak dobrý. Jo, dobrá, tohle schováme taky, je zbytečný úplně. Možná, kam to dáme? Sem to dáme. A jdeme na to. To se dá, 31 litrů. Tak, já nevím, jak dlouho to roste, ale... No tak jako tak, já bych měl skočit do toho obchodu, abych je nakoupil ty fazole, on tam má o 9. A udělal mi kafe, jak jinak se má? Jo, já jsem vlastně dal minule ten diamant. Tak ona je spokojená. Vy dáte ženě diamant a ona je vždycky spokojená. My morning just wouldn't be complete without... Jasný, no. Kafe. Já teď nevím, jak dlouho rostou ty brambory. A to by se nějak pořešilo. Tak. Motýlci. No, zatím si to tady předkopu, jestli je to správné slovo. Já fakt teďka přemýšlím, jak se by se správně řekl, že jakoby okopávám záhonky, tak jako vyloženě předkopu vyloženě. A nahážu jsem ty fazlem. Protože takhle by mě to vyšlo úplně nádherně, protože já tady sice mám potom dělaný ty místa, mám dojem, někde, možná, určitě ne, tak ne. Ale kdybych to tady naházel všude, to by byla nádhera, to by byla vyloženě nádhera. Tak, máte o 9. Tak to ještě chvilku vydržím. No a říkám, když tak se prospíme, já tady jenom dodělám tady ty řady, dodělám vlastně tady ty... tu farmu jako takovou, prostě nalazím sem tu zeleninu, tu fazole a tohle a pak už jenom vyloženě počkám a budu se koukat. Ono ani nebude se možná na co koukat, jo, ono dost možná se to prostě v jejich barávčko objeví.
To jsem tady řešil, myslím, minule, že vlastně tady není žádná animace ničeho, jo. Tady aspoň ty zvířata se nějak hejbou, ale... Na to, že by tady potom měli nějak jako vyloženě... No, uvidíme, no. Tak, to by mělo být OK, aspoň pro tentokrát. Tady mám 39 posledního hnojiva. Máme 9 hodin. Jinak možná, jak budu končit, zastarovali aspoň teda, říkám, pokud bych měl začít znovu, tak já jsem to tady zasadil bez hnojiva. Proč? No, whatever. A... Jak kdyby měl začít znovu, tak mě tady jeden z vás doporučoval, abych zkusil vlastně prodat veškeré věci, co má na farmě, jako třeba z bedena tak. Je dost možný, že bych to mohl zkusit, potom už ono vyloženě to potom už bude jedno, kolik by se vlastně, kolik bych na tom vydělal, no. Je pravda, že já mám dost jako věcí v tom. Já mám dost věcí v bednách, jako schovaných pro horší časy samozřejmě, ale teďka, já jsem to schoval hlavně na to komunitní centrum, jo, ono teďka už ani to komunitní centrum nějak nepotřebuju, nebo nepotřebuju vůbec dělat, jo, takže ono to je celkem jedno. Já si zkusím nakoupit to kvalitnější, i když ono to je celkem jedno, no, koupíme to třeba 100. Tak. A nakoupím si samozřejmě i basic. Protože to mi taky dochází. A 150 by mohlo stačit. A proto koupím 200. A blablabla, kde on to má? Kde máš ty fazole? Potato, jo tady. No nevím kolik, já tam mám ještě myslím 3 řady. A vždycky to vycházelo na 100 zhruba. Zkusím koupit 2 kila, ono to stejně dneska nezasadím všechno. A uvidíme. Roste to jak dlouho, 10 dnů, no. No, tak máme 3. Je to dobrý. Je to dobrý. Abigail, jak se máš? Jo, jasně. Ona už má takový ty rozhovory, asi to upřímně ani moc nepamatuju, protože ona tady ty rozhovory, co teďka má, tak ona je měla, když to. Když jsem začínal hru, tak samozřejmě já jsem řekl, že po Abigail, jakože ho zbalím. Samozřejmě. A ona právě, ona má trošičku jiný dialogy potom, nebo aspoň podle toho, co teďka, co teďka říkala. Vím, že to už jednou říkala, ale to je tak strašně dávno. Jakože, že pokud by řekla něco jako, jak by to řekl, aby to přeložil pro boha. Root, honem. No, jako nevhodný, jo. Takže by to ono. Že ho mám omluvit, že jsem moc nevyspal. A tohle mi si někdy říkal na začátku, no. Ne, ona potom byla moje manželka, že? Potom vlastně byla moje ex-manželka, tak ona toho moc asi nenamluvila potom už. Takže ono asi tak, no. Tak, a jdeme na to. Ono největší průser bude v tom, no a teďka jsem to chtěl tak nějak o tom mluvit, že ve chvíli, kdy ono, oni to sbírá, nebudou ty fazole, tak oni mě tam budou úplně na nic. Z jednoho prostého důvodu, protože já se k ním nedostanu. Jako jo, můžu bych si odkopat určitou část, bych si mohl odkopat, aby se k tomu dostal. Ale to je takový jako, no, uvidíme. Je to taková sázka do loterie. A já myslím, že by se k tomu mohli dostat, vidí, ono, co ještě menší než já. Což jako je, tady by se neprotál, já nevím kdo. Takový průměrný Američan by se mezi tematičkama možná neprotáhl, ale jako, uvidíme. Dobrý. Tak. No a tady mám ještě 2 řady, jestli se nepletu, jop. No! Mě možná nevinde, když tak ještě půjdu nakoupit nějaký a jdeme se vyspat, já fakt jako čekám, já jsem úplně nedočkavý. Jak to dopadne. Jako ne, že bych měl někde něco jako, že bych vyloženě chtěl vidět za mě někoho pracovat, to samozřejmě že ne, ale když už pro jednou si to můžu vychutnat, tak proč ne?
Myslím, že Američani z minulosti by mohli vyprávět. Dobře, no, to byl takový černej, ale... Budíš. Tak. Klej! Něco s tím budu dělat, mám toho tolik. Vedle. Jak se na to teďka zlíč? Ona je taková podle mě teďka dost na hraně, jo? Že prostě vždycky musím něco dát, ale tak. Ženský. Já bych možná měl vymyslet nějakou automatickou dávkovačku na dárky, to by bylo dobrý. Vždycky líč by ráno vstala, ona má ráda takový ty zeleniny a teď... Jo, to jsem udělat chtěl hrozně. Ona má ráda takový ty blbosti, jo. Ona má ráda v podstatě každý jídlo, když se tak vezme. Takže já kdybych tam naházel nějaký borůvky, prostě co by dávkovalo borůvky každý den, tak ona by byla spokojená. Proč sakra ne? Lepší jak Abigail, která chtěla ametisty neustále. U Líči je to celkem jedno. Tak, takhle bych měl mít další řadu. Výborný. No, nahozím sem to hnojivo a uvidíme. Jinak co se týká novinek Stardevali, žádný nebyli ani, jo, za tu dobu, co jsem to tak nějak ani nestreamoval, takže... Ono tady není o čem moc vyprávět. Já jsem budu doufal, jako, že se třeba nevím, ono se o tom už mluvil už minulý rok kdysi. Jo, že třeba tenhle rok a vlastně v létě, že by to mohlo být. Ono je pravda, že poslední informace, teďka mluví o multiplayeru, teda kdyby někdo náhodou věděl. Tak ono přece jenom poslední info byly o tom, jako, že by to mělo být až někdy příští rok. No, uvidíme. Každopádně poslední dobu ani do Stardew Valley to moc nevyšlo, mám dojem. Tak ono, pokud vím, tak furt na tom pracuje jenom jeden človíček, jo, takže ono to zase jako musím brát podle toho, ale... A když budu běhat, tak já to sem nedám. A když budu chodit, to možná bude efektivnější. A tak to jdu zase až moc pomale, teda mi připadne. No. Viděl bych to tak, že jak udělám stý díl, tak možná Stardew Valley teda neukončím, ale spíš nahážu co nejvíc modů, to je jenom půjdu do Stardew Valley a budu modovat. Ale to by mohlo být zajímavý, neříkám jako vyloženě třeba na givování věcí, to rozhodně ne, samozřejmě zase nechci podvádět. Ale tím myslím vyloženě na zpříjemnění hraní, třeba tam naházet nějaký modifikace a zkusit s tím rád. To by mohlo být hodně zajímavý. Alhagone, já tě vítám tě na streamu. No jo, no, kdo pozdě chodí. Ale tak, víš jak. Ono to bylo taky dneska takový nečekaný. Takže asi tak. Tyjo, jestli ty fazole, já se k ním nedostanu, jestli oni je sbírat nebudou, tak se naštvu. Tak se vyloženě naštvu. A teď si budu okopávat svou cestičku. Tak. Nechci mu nic říkat, ale zase mi, že se trošku... Ne, nezměnil se font, tak to nic. Tak. Jako mohla by být zajímavá třeba nějaká modifikace, která by třeba dělala to, že byste, já nevím, házel to třeba, že jak je teďka motika, která prostě kropí třeba 4 políčka nebo tak, podle samozřejmě vylepšení. Takže by to bylo něco ve stylu toho, že by to třeba automaticky dávalo na zem prostě třeba v nějakým okruhu, prostě nějakou tu zeleninu a tak, jo, třeba prostě zpříjemněný, já říkám, nějaký ty modifikace by možná bodly. Dobře, motikou. Dřevo nerozbiju, prej. No ale víš co, jako ono,
Je pravda, že já, když jsem mázal ty 30-minutový, jakože vyloženě jsem, no nedělal jsem to 30 minut před streamem, dělal jsem to aspoň hodinu. No, ne, vždycky mi to vyšlo. Dobře, ne vždycky. A já snažil jsem aspoň tu hodinu. Ale je pravda, že já jsem streamoval pravidelně, jo. Dneska je to fakt takový jako po dlouhé době. Zase na Stardew Valley. Což by mohlo být pro někoho velice nečekané. A uvidíme, no. Já bych se k tomu potřeboval zase zpátky dostat, no. Co to bylo? Jo, zase něco, že pohnilo, nebo co. Jak? Počkej, jak pohnilo? Teď tam já tam mám ty nové věci. Hele, e-mail. Hello, sorry, I am not good at writing letters. I made one metal bar, too many. And I thought you might need it, client. Jo, mě posílá... Kovář mě posílá tady tohle strom. Clean mě posílá prostě, jo, měď, super. Mě by zajímala jedna věc, a teda nevím, já nejsem úplně nejlepší angličtinář, ale... I made one metal bar, too many. Já jsem vytvořil jeden, jakoby, železnou bar, prostě, já nevím, jak to přeložit do češtiny, kostku. Moc? Jako mě to nedává moc logiku, ale možná se tak v angličtině správně píše, jo, jako divný. Cože? Jak pro někoho jako jsem já? Co ti myslíš? Co ti chceš říct? No. Jo. No, fazloze mi to já dochází, jo. Takže uvidíme. A já jsem samozřejmě vždycky dával oznámení hodinu před. Téměř. Tak. No možná, kdybych tady nejdřív udělal tady tohle z toho, že vyloženě bych tady nejdřív udělal tady ty řady, které vyloženě tady... No je naprd to, že já když to udělám tady, tak mě to rozbije i ten rozprašovač. Jestli si... to je nové české slovo, jo. A tak... Já bych to normálně takhle udělal, že aby, a kdyby mě to nerozbilo, tak já bych to prostě... Bylo by to jednodušší mnohem. Bylo by to mnohem jednodušší. Ale to prej nejenom. No když bouchnete motikou do rozprašovače, tak se vám rozpadne. Tak to funguje. Jak jsi říkal, pro někoho to může být nečekané. No tak, víš co, já přiznávám to, že já jsem poslední asi dva měsíce moc, nebo poslední měsíc. Já ani upřímně nevím, jak dlouho už jsem jako nějak, že prostě aktivita poklesla, no. Tak to chci říct. Že aktivita poklesla, už to, já jsem totiž to, no, no, dobře, výmluvy mě moc nejdou, prostě jsem se na to vysral a nechtěl jsem ji teda jako moc ani upřímně. Ale už jsem o tom psal potom na tom a vlastně někdo se mě na to ptal. Každopádně já, pokud bych se k tomu měl dostat, tenhle týden mě to zatím moc nevyšlo, protože a minulý týden teda, to je pravda. Každopádně bych měl být schopen produkovat jedno video denně, jako já jsem o tom, tyjo, já když o tom tak přemýšlel, jsem to sliboval kdysi dávno. Ono jde o to, já jsem našel nebo zjistil nebo zavedl, to je to správné slovo, nový systém nahrávání videí a ono dost možná, kdyby mě to tak vycházelo, tak bych fakt mohl produkovat jedno video každý téměř den, což by bylo jako úžasný, ale z toho důvodu, že bych byl aktivní na YouTube. Nevím, co se streamama, to jako, k tomu se musím vždycky dokopat, no. To je tak celý. No kde jsou ty časy, kdy jsem streamoval pondělí, středa, pátek, že? A jeden čas jsem dokonce streamoval každý den Stardew Valley, když se tak vezme. A mě tady úplně nádherně vyšlo hnojivo, ale to, co mě nevinde, je teda
jsou ty puzzle. Jeden čas jsem streamal fakt, že každý den normálně starovali. Já se dokážu teďka už představit, jak jsem to dělal. No jde o to, jo, no, samozřejmě, když přijdu z práce, tak ono je takový dost. No, zase mluvím o sobě, takže asi tak, no. A tak, hoď to sem. Nevyšlo mi to, to je, jo vlastně, dobrý, pojď. No, uvidím, jak to budu sbírat, no, když nic, tak nic. Když tak to budu muset rozkopat. Ten Agon je taky dobrý, on se přidá, tak odejde, to je super. Tak, já potřebuji další to fazle. Kolik teda potřebuju, abych to teda měl správný? Tyjo, zavazíš mi tady celkem. Další kámen. Tak 60. 60 by mohlo stačit. V případě nekoupím další. Co tady je za quest? Jo ne. Nazdar. Eliote. Tak. Říkal jsem 60, že by mohlo stačit. No, tak 65. No a říkám, tohle dodělám a jdu se vyspat. Vyloženě se vyspat, prospívám pár dnů, řekněme týden. Já to nevím, jo, on ty brambory rostou nějakou dobu, tohle roste ta tak 10 dní, no. A já jsem zjistil, budu to lítat ven a vždycky se podívám, jestli náhodou to nezbírají. Tak. To by mělo být úplně nádherně podle toho. Možná. Podle toho, jestli jsem se někde nesekla ve svých propočtech, ačkoliv jsem to vůbec nepočítal. Tady není rozprašovač. Co je tady? Je tady rozprašovač? Není, to bylo dřevo. Proč nemá rozprašovač, to by se ještě... Co? Tady má rozprašovač, OK. Dobře. Beru. Neberu, tady mi to, co? OK, tady mi to... Ovlaží, teď jsem hledal to správné slovo. A tady teda ne, no, tak to můžu rovno odkopat do pryč. Tyjo, já jsem tady neměl rozprašovač, ale tady možná mám nějaký volný teda. Upřímně bych tady měl mít možná nějaký volný. Jo. Tak já tam... No, já jsem si to odkopal úplně nádherně. Nevadí, tak udám to znovu. Tak. Tady se ještě jeden vleze. Nevím, proč to není. Možná bych mohl projít. Teď už procházet nebudu potřebovat. Tak, nádhera. A vyšlo mi to na 7 s tím, že jsem tady odkopal, tak... Dobře, nevyšlo mi to úplně, tak já jsem počítal. Ale to, co jdu teďka udělat, je, že zase se vykašlu na veškerou farmu. A jdeme, ona je zase nemocná, ty vole. Jo. A ty já tam mám to, ale ne, ty já tam mám ty strašidla. Běž. Uhni. Have you spent any time with Heisenu today? Ona je zasraná. Ne, není. No, proč bych... Tak za A, ta ženská každý den... No, ještě počkáme. Ta ženská každý den dělá něco, ale rozhodně si ale nehraje s dětskem. Jo. A ona mě bude říkat, jestli náhodou si nechci hrát s Heisenutem.
Tak, jak to vypadá? Jahody pořád rostou. Jo, super. Ještě počkáme. Tak jak jsem viděl na kameře, dobrý, pojď. Já jsem z nízko. No. Ty vole, tak budeš držet. Než by vás zajímal můj úžasný ksicht, jo, ale... Tak nic, kamera se rozhodla, že bude... že bude stagnovat. Nebude dneska fungovat. Tak. Jako ten držák je tam takový, jako že nedrží moc, no. A mám strach, že se to kulomí. Tak, to je jedno. E-mail, vodko. Děkuju. Já když o tom tak přemýšlím, jako, no, je to hra, beru to, je to hra. A když se tak vezme, tak já když se podívám do craftingu, tak jenom taková krásná věc, jo. Já mám copper bar, jo, a mám tam nějaký krystaly a tak, a dokážu si to vyrobit třeba nějaký stroj. No, na druhou stranu, já bych to kovářání nepotřeboval, protože já mám takový schopnosti, že dokážu si vyrobit dokonce své vlastní stroje a tak. Dost možná pochybuji. Hele, oni to fakt sbíraj! No tak to ne. To ne. Oni to fakt sbíraj. Já jsem si chvilku říkal, že to bude tím způsobem. Že já prostě sem přijdu. A oni tady prostě ani nebudou, prostě že to zmizí ta úroda. Že na ferovku zmizí a bude pryč. Ale oni to opravdu na ferovku chodí ke každé jedné zelenině. A kam jdeš? To ještě nebylo všechno. Jo, dobrý, on to tam šel jenom odníst, už jsem si ty vole říkal. Ne, a teďka, dneska nějak hlas. Teďka by bylo nejvhodnější, tady si hodit židličku, sednout si a takhle koukat. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby šel teďka spát, jako jestli vyloženě to bylo sbírat. Jo, on to vždycky donesl zpátky. Já totiž nevím, jak velký okruh oni to sbírají. Je dost možný, že třeba tak k té řadě se ani nedostanou, že oni prostě přijdou tak k té druhé řadě, třeba to bude jenom nějaký jako takový okruh a nazdar, jo, prostě, zbytek si dober sám. Co děláte? Ten tady sbírá chudák ještě. Tak, jedna věc, já potřebuji zjistit, co oni teda udělají. Já když půjdu teďka spát. Vyspal jsem se, ale je zase nemocná. Udělej si vlastní... Ženský! Je, já ti dám kafe, který jsi mi dala. No, dobrý. No, vyzbíraný to není, takže to funguje fakt tak, jak jsem původně předpokládal. Oni to sbírají jenom v době, kdy já jsem vzhůru. Jo, když jsem online, když tak řeknu. Takže ve chvíli, když spím, tak ono, já jsem, no... Je asi pravda, že by hra musela počítat s tím, že třeba spím určitý hodiny, takže ona by musela dopočítat, kolik oni toho stínou pozbírat. Ale, nevím, to je takový... Jako beru to, že oni mě to vyzbírají a že já to nemusím řešit. Ale na tu druhou stranu... Mě tady trošku vadí jedna věc, že oni to sbírají strašně pomalu. Třeba na farmu, kterou já tady mám takhle jakoby určitě o určité velikosti,
A kdybych měl čekat, než to celý vyzbíraj a potom zasadil nové věci, jako moc efektivní to není. Jo, když si to vezmete, jakým stylem to sbírám já? Jakým stylem to sbírají oni, jo? No, to je trošku rozdíl. Oni třeba za jeden celý den mi udělají dvě řady. Jo, ale já když jich tady mám ani nevím kolik, raz, dva, tři, čtyři, šest jich mám, šest řad, tak to je tři dny sbírání. No. Na druhou stranu musím brát to, že oni to prostě, že jo, oni to prostě sbírají, no. To je prostě, nemám s tím tu práci. To je možná právě o tom. Já vám tady ještě takhle jako napíchám ty fazole, abyste byli ještě šťastnější. Ona mě, hej, můžu nějak co? Nemůžu. To jenom mává, na prvního má, já chci zaplatit. Jste taky docela moc zbožný, hele, na. Jíte vůbec něco? Což jsou jako slimeové, já jim bych se měl dát někam vodu. Nebo taky ne, radši. Počká, teďka jako co? To je všechno. Oni už dál nezbíraj, oni fakt dozbírali jenom, když se to tady... Počkej, bude sbírat? Tak to je maximální zklamání a teď se taky vrátit, ne? Co jdeš udělat? No baže, on tady nic nedělá. Takže, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm políček. Počkej, to hodím takhle. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 8, 9. I kdyby to bylo 9 na 9, tak... Jak strašně dlouhou dobu už se snažím o to, abych tady ty duchy měl. Jako... Jsem zklamanej. Upřímně jsem zklamanej. Protože já jsem fakt doufal v jednu věc, že ty jablíčka, nebo ty duchové teda, já nevím, oni se měli nějak cosi. Tak na férovku mě budou sbírat celou farmu. Jsem ochodil mikrofonu. Samozřejmě já jsem si zase nikdy nic nehledal, já jsem fakt předpokládal, že mě ti malí parchanti budou sbírat celou farmu. Jo, to je ten důvod, proč já jsem tak dlouho po nich, jako bylo, jsem je chtěl, kdybych původně věděl. Což samozřejmě nechtěl vědět ani, že mě vyzbírá jenom takovou určitou část a ten mě běhá kachna z nějakého důvodu. Jako, v podstatě jsem se nikam nepohnul. V podstatě jsem se nikam pořádně nepohnul. Sbírají to dva dny. Dva dny sbírají tady 9 na 9 políčka. No. No, že bych měl nějakou radost, to fakt jako nemám. Já teďka nevím, co teď, já nevím, co se svým životem, co tady teďka budu dělat? Já to si to budu muset vyzbírat sám, nebo co? Já si ty diamanty schovám, budu dávat líč. To vždycky zvedne náladu. Jo, jsem mi dával to kafe, co? Tady si schovám, jsem si schovám diamanty, tak. No. Tak to jsem teda vyhrál, to jsem fakt tentokrát jako... Viděl bych to na ty modifikace. Viděl bych to fakt na ty modifikace, tohle není možný. Tady máte díru. Tady kráva a tak žere trávu na druhou stranu. Pokud by to požral, bylo by to úžasné. Tak. Tohle teda můžu zase hodit do té rozdělovačka a rozdělit si to. Tady můžu nabrat další ovoce. Který teda tady mi taky tak nějak roste. Ne, jsem maximálně zklamán, fakt jsem upřímně.
by mě to ani nenapadlo teda. Jako... Ne, tohle ne. Ono, když si vezmete, kolik mě to stálo, jak dlouho jsem... Že ono, musíte dojít k určitému bodu ve hře, abyste to vůbec získali. Takže musíte do toho investovat, nebo aby se získali jen 30 hodin, nebo víc, prostě jenom kvůli tomu, abyste tady měli jablíčka. Nebo ty duchy. A ono nakonec se stane to, že vám vyzbírá dvě, jako já si můžu podle mě koupit další, jo, ono. Já si můžu podle mě koupit další tu její chatku a prostě je hodit je zase do dalšího okruhu. Takže čistě teoreticky, kdybych chtěl, tak za určitou obnos si tady můžu prostě vystavit kolik chatek chcu, s tím, že oni mě to tady budou sbírat. Ale za tu cenu, kterou to stojí, plus ty starfruity, se mě to ani náhodou nevyplatí, jako ani náhodou. To bych fakt musel mít komplet celý svůj pozemek, který tady mám, tak bych musel mít obestavěný prostě farmama, vyložit tam mít farmy. A potom by se ty jablička vyplatily. Takhle ne. Tak, mám ještě nějaký to, já tam mám to special hnojivo. Já jsem teda o tom už mluvil, jo, ona samozřejmě Stardew Valley není hra, kterou si zahrajete jednou, dvakrát, máte budu hrát to, jo, to rozhodně ne. Tohle je prostě hra na strašně dlouhou trať, ale to beru, to samozřejmě beru, uznávám to, je to prostě koncept celé té hry. Ale určitě věci mě to připadnou asi, ty vole, já si sem dám hnojivo a dám to hnedka vedle. Ale určitě věci mě to připadnou fakt jako nesmyslný, teda trošku, jo. Že jo, co na to řekneš? Jak se na tom ví? Že vás to je zas! Slimeové! Tak já jsem teda chtěl hodit to, hodím to ovoce, přidat. No dost možná, kdyby... Zase jo, teorie. Nechci nikomu vnucovat, každý si to hraje po svým. Ale ono dost možná, kdyby ta hra byla trošičku a potom soustředěna na nějaký ten rozvoj, tak by to mohlo být zajímavý. Ono jde o to jo, ono podle mě ten autor se snaží jako fakt držet toho venkovského života. To prostě, jo, máš svou vlastní farmičku, něco si tady děláš, ale nic víceméně, jako nic víc prostě. Jo, s tím mají konceptem toho, že si tam můžu craftit a tak. Ale ve své podstatě, kdyby tady prostě bylo potom ani nějaká možnost nějakého megalomanství, jako v podstatě, že byste založil vlastní firmu, jo, případně najmul nějaký lidi, případně bych tady měl nějaký stroje, neříkám, že by to bylo špatný, jo, ono přece jenom televize tady jsou, evidentně se tohle odehrává v nějaké určité moderní době, tak proč sakra ne, proč sakra by tady nemohly být jako by nějaký prvky potom. Že ono, kdyby to mělo celkový posud, jaký to teďka mám, tak pochybuju o tom, že i teďka bych měl maximum, i kdybych tady měl mít nějaký prostě, nějaký moderní věci, že bych měl všechno, jo, ono, nevím, no. Možná by už to zase neseděl do toho loru toho Stardew Valley, jo, že by to bylo moc, těžko říct. No! Co tady, jak to vypadá? Já si to budu muset pozbírat. Co jsi zasadil? To si jaký pozbíráš? Evidentně. No nic no, tak jdeme na to. No ale víte, co je ta největší sranda, že já jsem si tam fakt jako dal ty fazole s tím, že oni mě pozbírají ty fazole, no tak evidentně nepozbírají, no. No je dost možný, že by ty fazole pozbírali, že by prostě na ferovku mezi ty fazole vlítli
a vyzbírali to, jo, což ještě teda můžou udělat, protože mě všechny nevyrostly a ten jejich okruh, do jakého zasahují, tak tam mají možnost jako ještě nějaký fazle pozbírat. Ale... Tak. No, pozor, jaký pozbírám, ačkoliv jsou to brambory. Ne, že by mě teda něco malo, že by mě něco vynesli. Ale tak jako když už to tady tak nějak porostlí je. Ne, mulťák tomu fakt pomůže. Věřím tomu, že mulťák tomu fakt pomůže. Já teda nevím, jak pokračuje si ten mod, vlastně ten multiplayer mod, který je nastadovalý. Ale tak by to nemuselo být takový špatný. Tak všechno, to vše. Lidič, jak pak se máš? Jo, nakrmal si zvířata, já ti moc krát děkuju. To by mě zajímalo, jestli je tady skript, který hlídá to, jestli máte nějaký jídlo. Jestli tam fakt ty zvířata mají někde na farmě nějaký jídlo. Protože ona, že ono to je prostě random, že jim prostě dá, to, že jim že nakrmí. Kdybych tady neměl na farmě žádné jídlo, jako možná by nebylo, nemuselo být špatný, jako když někdo přišel, že nakrmila. Tak jako na druhou stranu mohla si koupit vlastní jídlo, že jo, pro ty zvířata, ale tak jako. I tak no, i tak. Tak, následuj spát. $22,000 za brambory, to se hodí. Tak, každopádně, já už to tady dneska ukončím. Máme teda necelou hodinu. No s tím, jak jsem zase pozdě začal, tak to bude zase nějaký 50 minut, takže asi tak. Já děkuji všem, co jste sem dneska došli. Můžete, nebo případně samozřejmě můžete reklamovat můj YouTube kanál, pokud ještě nemáte like. Mě z toho bedra hrabe. Jestli ještě nemáte odběr, tak můžete udělat odběr, samozřejmě like, comment vždycky potěší. A ještě jedno odkazuju na začátek toho streamu, nebo videa podle toho, když jsem mluvil o tom, že fakt jako budu se na to hodně dívat, budu se hodně dívat na to, jak moc Stardew Valley chcete v podstatě, když se tak vezme. A fakt budu rád za každý jednotlivý koment, který mi to jakkoliv, jak bych to řekl, prostě za každý váš názor na aktuální stav Stardew Valley, co se týká mé série. A jak byste to chtěli vidět třeba do budoucna. Věřím tomu, že i když po nějaké určité době, tak se spousta lidí podívá na tady tohle, na tenhle stream, na tohle to video případně. A rozhodně budu rád, když mě tam prostě napíšete opravdu. Za každý názor budu velice, velice rád. Takže asi tak. Tak jo, takže zatím mějte a případně u dalšího streamu nebo videa. Čau.